Nyní se nacházíme v lékárně na zámku Kačina. Ta je situovaná hned vedle zámecké knihovny a úplně původně zde byl chodkovský archiv a spisovna. Za mnou vidíte část expozice s tím, jak asi vypadala lékárna na přelomu 19. a 20. století. Vidíte lékárenské stojatky, vidíte typický lékárenský nábytek a to, jak ta lékárna mohla vypadat. Na druhé straně expozice se nachází naopak prostor, ve kterém se v lékárně vyráběly léčiva.